Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu věc, kterou už Fenix nabízí delší dobu. A já jsem se k natočení této recenze dostal až teď. Jedná se o tuškové baterky, články typu AA, což jsou takový pořád ještě běžně používané články do malých baterek nebo do nějakých navigací, přístrojů, walkmanů, přehrávačů. Do všeho možného. Každopádně těch nabíjecích baterií je na trhu široká škála a existují k tomu nabíječky, krabičky, větší, menší, které můžete zapojit do sítě a můžete z toho fungovat. Každopádně já už jsem někdy před rokem a půl ukazoval trošku jiný články, to znamená výkonnější, silnější, do nabíjecích baterií, které se dají nabíjet přes USB konektor, a teď jsem se dočkal, tenkrát jsem to říkal, a že bych chtěl AAčko, a teď jsem se dočkal, že něco takového se vyrábí. Ta kapacita není moc velká, jsou na trhu samozřejmě výkonnější, ale tady je ta kapacita i menší z toho důvodu, že tady musí být nějaký čip, který převádí ten proud, aby se to mohlo nabíjet, za prvý, a za druhý ta kapacita je sice menší, ale je konstantní. Těch 1,5 V je konstantních po celou dobu nabití. Což je fajn pro věci, které mají větší příkon a berou víc energie. A proč tuhletu věc vychvaluju? Protože mi to přijde geniální, nepotřebujete sebou tahat žádné zbytečné nabíječky. A pokud máte víc elektroniky, tak jste se setkali s tím, že se dají nabíjet většina té elektroniky se dá nabíjet pomocí USB kabelu. Stačí vám powerbanka, stačí vám jakýkoliv jiný zdroj, i třeba svítilna, která bude mít USBčko, a stačí tady potom napojit kablík a už můžete nabíjet. To vidím jako obrovskou výhodu, že je to malý. Powerbanku víceméně beru pořád, nebo solární panel, a můžu tak nabíjet všechny ty články, které mám. Doba nabití téhleté baterie je 2,5 hodiny a výdrž záleží prostě na tom, jaký je to zdroj. Já jsem to zkoušel tady v téhleté malé baterce, protože to je takový prcík s výkonem nějakých 40 lumenů, který dávám dětem, aby si večer svítili a hráli. A většinou ta baterka potom je kopnutá pod postelí a funguje jako takový to světlo ve tmě, když chodí na záchod a tak, a svítí celou noc. Takže dvě noci úplně v pohodě na ten největší výkon, na těch 40 lumenů, což si myslím, že je dostačující. Každopádně jsem se setkal na různých čundrech s lidma, kteří měli nějaký přístroj na tuškovku, přestalo jim to fungovat a byli v pytli, protože se to v přírodě blbě nabíjí. A díky tomuhle teď můžu mít takovou zásobu. Mám pár věcí, pár starých baterek právě na tyhle ty články, ale můžu mít v zásobě tuškovku právě pro použití s nějakýma přístrojema kamarádů. Jak jsem říkal, nabití je jednoduchý, pokud takhle nasadím to USBčko, a teď to asi uvidíte vzadu na fotkách, zapnu powerbanku nebo zdroj, rozsvítí se tady červené světýlko, signalizuje, že se baterie nabíjí, a pokud je plně nabitá, tak se rozsvítí modrý světýlko a víte, že můžete vyndat a nabíjet další věci. Za mě tedy super počin, i když cena je vyšší než u nabíjecích baterií, kde třeba koupíte 3-4 články za nějakých 300 korun, tak tady máte za 250 korun jenom jeden článek, ale má 500 cyklů nabíjecích s tím, že po těch 500 nabitích máte pořád ještě 75% toho výkonu, který udává výrobce, což si myslím, že mě to bude stačit asi už na pořád. Může tady nastat jeden problém s tím, že potřebujete nabít víc těch článků nebo víc věcí. Vždycky říkám, že noc je dlouhá a díky powerbance nebo solárnímu panelu můžu nabíjet přes den věci, které budu používat večer, a večer věci, které budu používat ráno. Stačí jenom přemýšlet a rozvrhnout si to tak, aby to fungovalo. Takže to byly dobíjecí články typu AA, které se dají nabíjet přes USB konektor.